Tam za vodou vrátko tím na je voda. Jak tu zemi záleží. Ten chrám, co vynáleží, a na něm se skrý. Díru velkou, já měl náladu zlou, on zničil kej.
ňumou, už nikdy houpijou, s nepoplují mhou, tedy šetřím na novou, na laminátovou, už ji chci mít v létě na dovolenou, no, no. Začáru pořadí, jo? A hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, oslavenci, hodně štěstí, zdraví. Kdo vyhrál soutěž se zavázanýma očima? Já? Tak já tě poprosím, no, aby si přišel sem do tohohle kroužku. A tady stůj, já ti budu dekorovat. Oslavená narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. To zdraví. A sáma. My máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Štěstí, zdraví, a mě to zdraví. Tak, prosím vás, nerozcházejte se, ještě je pro vás jedna soutěž. Přesuneme se. My se s váma chceme vyfotit u bazénu. A vyfotíme. Přesuneme se po focení. Je to roh Linhartov Telensko Lukavcový. Trojmezí. Tak. Tak bazily. Tam se přesuneme, tam se dozvíte víc. Jestli se chcete s náma vyfotit. Já se vám ani nedivím. Takže čekáme, jo. Jdem. A na kolena, je, na kolena, je to tak, a tahle bará vám posere tak. Tak děkujeme mnohokrát. Děkujem. Takže se přesuneme do rohu. Fenomenální. Bylo to fenomenální. Kdybyste chtěli, máme ještě jednu nabídku. Večerní představení s čelovkama. Ano. Takové
lehce zběsilé světluště. Ne, je dobrodružné. Ano. Co bychom se divili, že jsme nedostali zpátky?